Okay, takže vítám tě u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, jaký je ideální čas pro cvičení. My víme, že z vědeckých studií, které jsou dostupné, tak při klasickém spánkovém režimu, to znamená, když jdeš spát někdy kolem 12 hodiny a stáváš kolem 8 hodiny, tak k nejlepším výkonům dochází zhruba od 6,5 až 12,5 hodin po probuzení. Takže z hlediska tělesné teploty a poměru mezi testosteronem a kortizolem se jedná o optimální čas. Na stranu druhou je třeba si uvědomit, že cirkadiální rytmus, o kterém jsem se zmiňoval v článku Klíč k přeměně postavy, to si můžete zase najít na mých webových stránkách, tak se v zásadě může přizpůsobit. A to na základě pravidelnosti, kdy to tělo se snaží o maximální zvýšení efektivity a maximální snížení stresu. Protože ve chvíli, kdy ty máš pravidelný spánek, pravidelný počet jídel, pravidelný trénink ve stejnou dobu a třeba některé další aktivity, tak to tělo je schopné tyhle ty činnosti co nejvíc automatizovat, co nejlíp se na to připravit, a to vede ke snížení stresu a maximalizaci efektivity. Takže z toho důvodu, bez ohledu na to, co říkají studie, pokud nemůžeš třeba trénovat právě v tomhletom čase, který je teda z hlediska těchto dvou faktorů doporučený a zdá se být optimální, tak je klíčová hlavně ta pravidelnost. S tím, že máme tady několik případů. Když máš trénink ráno, trénink večer, fyzická náročnost práce, když máš fyzicky náročnou práci a když máš dvou nebo tří směnný provoz. Co se týče tréninku ráno, tam je klíčový, aby vždycky v tom těle byly dostupné bílkoviny. To znamená, v případě, kdy chodíš cvičit hned třeba 30 minut po probuzení, tak v tom případě určitě doporučuji hydrolyzovaný protein, tak aby v tom těle ty bílkoviny už byly dostupné a tak, aby si přesto, že cvičíš takhle ráno, mohl maximalizovat svalovou hmotu. Pokud je to později, tak doporučuji syrovátkový protein a výborný jsou taky vaječné bílky. Samozřejmě čím díl po tom probuzení cvičíš, tím odlišnější to může být jídlo. Klíčový je z hlediska rychlosti té vstřebatelnosti, aby mělo minimum tuku a minimum vlákniny. To samé platí, když teda v zásadě opak platí v případě, že máš poslední jídlo dne a tam právě naopak samozřejmě je doporučený víc tuku a víc vlákniny. Když máš trénink večer, tak aby se v zásadě ta vstřebatelnost co nejvíc natáhla. Když máš trénink večer, tak je klíčový pokrýt anabolický okno, který jsme si už vysvětlili ve videu o cyklování bílkovin. Klíčový je, aby ti dané jídlo nesnižovalo kvalitu spánku, která je klíčová. Z těch klíčových faktorů pro přeměnu postavy jeden z nejdůležitějších faktorů. Takže pokud ti trénink večer a následně velký potréninkový jídlo dělá problém, tak je třeba zvážit, jestli třeba netrénovat nějakou jinou část dne, protože ta kvalita spánku je velmi důležitá. Co se týče, když máš případ, kdy máš fyzicky náročnou práci, tak doporučuji trénovat ráno nebo na oběd, tak, aby si mohl podat maximální možný výkon a v té práci to radši nějak záleží, jako co je prioritou, že jo? V té práci to prostě nějak dochodil. Já jsem to takhle třeba dělával, když jsem, já nevím, někdy od 14, od 15 vždycky pomáhal stavět. No, prostě tím jsme furt něco stavili, takže to bylo jakoby obtížný fyzicky. Ty práce, tak jsem vždycky cvičil ráno. Jo, prostě i když to mělo znamenat, že jsem potom stál ve 4 ráno, chodil jsem spát hodně brzo, tak jsem na ten trénink byl odpočatý, když prostě třeba 10 hodin nebo 8 až 12 hodin třeba pracuješ a jen s lopatou nebo takhle, tak ten trénink prostě samozřejmě nemusí to víc k tomu,
že se ti ta výkonnost sníží, ale může. A potom samozřejmě tomu tělu nedáš takový stimul. Další případ je 2 až 3 směnný provoz, který samozřejmě z hlediska maximalizace není optimální, maximalizace výsledku v přímé postavě, protože tam nemůžeš prakticky dát tu pravidelnost. Na stranu druhou, já doporučuji pravidelnost aspoň v tom, co ty můžeš. To znamená, ty když víš, že máš určitý, když máš ABC typy dnů podle času, tak prostě si třeba zvyklý, že vždycky cvičíš na oběd, jo? Nebo že vždycky cvičíš po práci, pokud není právě třeba fyzicky náročná, nebo že vždycky cvičíš před prací. A tímhle způsobem bych to řešil. Klíčová je individualizace, protože každému vyhovuje něco jiného a taky psychika jako taková. Protože i třeba vzhledem k tomu, že tohleto časový rozmezí se může zdát jako nejlepší pro většinu lidí, tak znám lidi, kteří mají fantastické výsledky naturálně a cvičí prostě ráno. A já sám taky cvičím ráno, a to proto, že nechci mít před sebou celý den trénink a potom jít, protože mi to stojí hrozně moc úsilí se do toho tréninku vůbec jakoby dostat, že vím, že celý den přijde, že celý den budu něco dělat a pak přijde něco těžkého. Takhle prostě ať se děje, co se děje, tak ten trénink sice je brutální, ale už udělám to ráno, mám jistotu, že jsem otrénoval, že jsem nastartoval svalový růst a nemusím to řešit kromě jídla. Musím soustředit úplně na jiné věci, takže třeba pro mě je ideální cvičit, jak cvičívám prostě někdy od 7:30 do 8:00, protože jo, taky stávám mezi 4:00 a 5:00, že jo, ale to už je věc druhá. Ale takže třeba pro mě osobně je nejlepší cvičit ráno a pokud ti třeba tady tenhle ten čas nutně nemusíš sedět, tak se nad tím nestresuj, protože ten vliv na to pravděpodobně není tak velký. Důležitý je vždycky, aby tam byly bílkoviny, když jdeš ráno, a aby si pokryl anabolické okno, ať už cvičíš v jakýmkoliv čase, aby kvalita spánku byla zachovaná a výkonnost na tom tréninku byla maximální. Tak jo, takže to je pro dnešek všechno. Pokud se ti video líbilo, myslíš, že to může někomu pomoct, budu rád, že budeš sdílet. V případě, že chceš vidět víc takových videí, dej odběr a klikni na takový ten zvonek, pokud chceš být upozorněn na to, že jsem sdílel nový video, který stejně sdílím každý den. Pokud chceš spolupracovat, v popisku tohohle videa je e-mail, tam mi napiš, dopředně tu dej coaching a já se budu těšit zase zítra. Mějte se krásně, a teď roste. Čus.